Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. V jednom programu jsem pracoval na regeneračním programu pro dlouhodobé vesmírné cestování. Na některých plavidlech, která byla dlouhodobě ve vesmíru, se zhoršoval u astronautů jejich zdravotní stav. Tento program to řešil zlepšením životního prostředí na palubě a používáním různých frekvencí. Pak se začaly používat některé frekvence, které situaci zcela změnily. Frekvenci Země, Schumannovu frekvenci, Solfegiho frekvence, frekvence křišťálů, krystalů, kamenů, stromů, rostlin. Na plavidle se pěstovaly rostliny a převážely různé krystaly. Posádka byla mnohem zdravější, psychicky i fyzicky. Musíme se vyvinout k bodu, kdy budeme ctít, rozvíjet a udržovat homeostázu na planetě. Gaia nás zatím z planety nevyhnala, protože sice platíme, ale děláme tu příliš hlučné večírky a planetu poškozujeme. Musíme s tím přestat a Zemi vyčistit. To je přece to nejdůležitější, protože bez harmonické Země nebudeme ani my. Ani bez harmonické přírody, zvířat a rostlin nemohou být ani harmoničtí lidé. Všechno a všichni musí fungovat stejně jako naše těla v homeostázi. V projektech byl objeven jeden protein, který má skvělé regenerační a omlazovací účinky. Jedná se o alfa-makroglobulin. Tlumí proteázu a zastavuje veškeré záněty. Zjistili, že když se píchne do kolenního kloubu, dokáže zregenerovat i kloubní chrupavku. Jinak se tyto klouby regenerují velmi těžce. Alfa-makroglobulin systematicky omlazuje buňky stárnoucí kvůli slunečnímu záření a gravitačnímu poli veličinám spojených s časem. Pracoval jsem také na jednom z utajovaných projektů. Bylo to 30 kilometrů jižně od New Yorku. Měli zde zařízení takzvané Teslatron. Je to přístroj, který dokáže ohýbat čas a využívat Teslovu energii k léčbě zánětů, AIDS a podobných zdánlivě nevylečitelných nemocí a měli při této léčbě vysokou míru úspěšnosti. Přístup k této technologii má jen úzká skupina z elity a zasvěcení jedinci. Tato jednotka umí také omladit organismus. Sedíš tam hodinu a podle stopek uplyne jen 15 minut. Během této procedury výrazně zhubneš, intenzivně se detoxikuješ a zbavuješ se větší míře kyselin, metabolitů i těžkých kovů. Mimozemci, jejichž DNA odráží ultrafialové záření a elektromagnetické pole, žijí mnohem déle než my. Úžasné léčebné účinky má také čtvrté skupenství vody, která vznikne například tak, že blesk uhodí do vody. Spousty léčebných technologií je potlačeno, nemůžete si patentovat vynálezy, které jednoznačně pomáhají lidem. To si pak nebezpečně zahráváte s farmaceutickým průmyslem, musíte překonávat obrovská úskalí a obcházet překážky ze strany vlády, FDA a dalších vládních orgánů. Všechny platformy na základně jsou pronajímány korporacemi vojensko-průmyslového komplexu. Armáda většinou neví o ničem, co se zde děje. Mocní vědí, že únik informací by pro ně
byl přímo ničivý a proto je utajení věnována abnormální a extrémní pozornost. Proto se musíš striktně držet pravidel. S nikým nesmíš mluvit, nikomu nesmíš nic říct, nesmíš konzumovat žádné drogy a alkohol. Každé 2 týdny tě testují. Tato omezení mě tehdy v podstatě vyhovovala. Stačilo odvést dobře svoji práci, odejít a mlčet. Neměl jsem s tím tehdy žádný problém. Po každých 4 měsících poskočíš, což znamená, že získáš další bezpečnostní oprávnění. Neustále tě kontrolují, dokud neuvedou, že jsi neudělal vše, co ti bylo uloženo. Pokud se ti stane něco výjimečnějšího, třeba dostaneš pokutu za rychlou jízdu, tak jim musíš během 6 hodin volat. Taky v případě, že nevycházíš se svým velitelem nebo se ti nelíbí služba. Velitelé byli velmi přísní, ale vůbec netušili, co se tam ve skutečnosti dělo. Pokud prosáklo něco podstatného z programu základny, byla ihned spuštěna dezinformační kampaň a maskovaly se věci, které se dostaly na veřejnost. Běžní vojáci a vojenský personál nevěděli o ničem a všichni byli udržováni v naprosté nevědomosti. Pokud někdo uviděl něco skutečně podstatného, tak zmizel nebo byl klidně zabit. Na základně probíhaly pravidelně briefingy, většinou 1krát měsíčně, kde se setkávali vedoucí jednotlivých oddělení. Setkání probíhalo ve velkém zasedacím sále o účasti kolem 300 lidí. Zde se probíraly základní věci a sdělovaly nové informace týkající se protokolu. Hovořilo se o financích, kdo co potřebuje profinancovat, kdo potřebuje posílit personálně, které techniky a kam je třeba posunout, aby pomohli dokončit rozpracované projekty. Tak jsme se mohli dozvědět řadu důležitých informací, které jinak byly velmi rozčleněné. Tady jsem se dozvěděl podrobnější informace o některých mimozemských tělech, o hybridizaci a hybridech, klonech, kosmických lodích, energetických zbraních, portálové technologii. Také se zde probírala regresivní terapie a regenerační vlastnosti buněčného materiálu a chemických látek. Snažili se množit neurochemické buňky a substance důležité pro tisk jednotlivých orgánů i celého těla. Tělo se může omlazovat jen na určité časové úrovni. Tak, to je pro tento díl vše. Já děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak like a u dalšího videa nashledanou.